Motýl, rozhlasové hry. Miroslav Krleža v táboře. Přeložila Irena Veniková. Hudbu složil František Kovaříček. Pro rozhlas upravili Josef Hlavnička a Josef Henke. Účinkují Jaroslav Kepka, Josef Červinka, Martin Růžek, Ilja Racek, Soběslav Sejk, Irena Kačírková, zasloužilý umělec Eduard Kohout, Josef Bláha, Alfred Strejček, Světla Amortová, Karel Beníško, Vladimír Leraus, Petr Haničinec, Stanislav Remunda, Josef Patočka, Oldřich Musil, Viktor Očásek a další. Režie Josef Henke. Halič, podzim roku 1916. Je hudba jenom hra temných citů? Nebo hluboko skrytá Chopinovská myšlenka? Kdo může říci, že je to tak? Nebo že je to jenom tak? Vždyť hudba je nesporně goblénová dekorace na tomhle jevišti, na kterém hrajeme všechno, čemu se říká život člověka. Tematika je přece v hudbě na první pohled docela vedlejší. Ano, nevěříte, paní baronko? Třeba tahle píseň na drakví mrtvé infantky. Ta nemá nic společného s tématem lamentace. Ravel hrál svou pavánu dlouhá léta jako volnou klavírní variaci bez určitého názvu. Ale zároveň s ní dlouhá léta neměl úspěch. A když tu svou bezejmenou skladbu nazval skoro aristokraticky, snobsky pavána, a navíc ještě pavána za mrtvou infantku, začala se plebejc mu líbit. Je to podivné, ale zároveň není. Je to vlastně tak trochu důkaz lidské hlouposti, to rozhodně. Hrajte, no hrajte, chlapče. Hudba je dnes především hra prstů. Neobyčejná, ano. Přesně řečeno, krvavá a nebezpečně riskantní hra prstů. Ale jenom na první pohled. Berlioz například, ten pokládal za svou hlavní přednost to, že neuměl hrát na klavír. Byl přesvědčen, že pro hudebního tvůrce ovládnout jakýkoliv nástroj znamená veliké pokušení, neustále nebezpečí, že ho jeho vlastní prsty zavedou k nekonečným trikům, které se líbí hudebně bezelstným dušičkám. Vždyť všimněte si, prosím, Berlioz si uvědomoval, a to hluboce, intuitivně, co jsou to chóry dávno před Wagnerem. Ve svém Requiem například. Nebo ve Stabat Mater. Nebo v Dies Irae ve Fantastické. Pro Chopina byla virtuózní hra na klavír ideál. Za svůj nedostižný vzor pokládal dlouhá léta nějakého dnes docela neznámého klavíristu Kalkbrennera. Kdyby se Chopin nebyl býval zmínil o tom Kalkbrennerovi v jednom ze svých dopisů, ten Kalkbrenner by byl dnes dým a prach a popel. Co je, paní z námoří?
Slyšíte, jak pláčou sirény? A má loď pluje do daleka na širé moře. Co znamenají tyhle vaše slzy? Co je, paní moje, prosím vás? Hrajte, hrajte, milí, milí. Pokračujte, prosím. Preludia. Daleké temné krajiny nocturna. Někdo nese lampu nocí, padá listí déšť. Podzim. Nešťastné lásky, dopisy, války. To všechno by bylo třeba vyjádřit. To, jak je dnes člověk ztracen uprostřed válečného utrpení, aby hudbou vyšlehlo vertikálně jako plameny katastrofální sluneční protuberance. Je klasickou hudbou. By se tenhle dans makábr našich dnů, to vákuum, tady to imbecilní skuhrání hloupých tělových jícnů nedalo vyslovit. Klasikové hudby nemají prostředky, nemají analogie k těmhle motivům. Ten jejich život nebyl takové prokletí, jako je náš. Neměla jsem pro klavír dost nadání nikdy. Bože můj, ubohá moje maminka, kolik tu stál ten můj klavír nervů. Ale nešlo to, nedokázala jsem se tomu dost věnovat. Ale teď, takhle, tady, vedle vás, kdybych vás mohla takhle pasivně poslouchat pořád jako němý doprovod, šla bych za vámi jako pes u vašich nohou. Jezdili bychom z koncertu na koncert, bloudili dalekými městy. Bez toho všeho tady, bez téhle hloupé války, bez těchto generálů, bez těchto pánů, důstojníků s jejich válkami a vtipy a kanony. Poslyšte, Chorvate, pojďte se mnou do Vídně. No, a co kdybychom se sešli ve Vídni? To přece není špatný nápad. Sejít se ve Vídni? No, ano. Ale my nejsme ve Vídni, milá moje. My jsme na frontě v Haliči, na Dněstru. To není Vídeň, to je Vorůvka Lešna. A dnes večer odcházím na koncert ruských děl. Slyšíte? Ruská děla mě zvou. Ale to právě vůbec nemá smysl, milý. Proč vy tady máte ztrácet čas? Podívejte se, buďte přece trochu rozumní. Zmínila jsem se už excelenci polnímu podmaršálku, aby vás odkomandoval jako můj doprovod do Vídně. Ale to snad... No co vás na tom tak udivuje? Nemohu přece cestovat sama. I sem mě provázel jeden nadporučík. No tak vidíte... Mějte rozum. Pojeďte do Vídně. Tam už se najde možnost, aby se to s vámi nějak zařídilo. Když už budete ve Vídni, můžete tam i zůstat. Tam je virtuózů zapotřebí. Pojeďte se mnou. Pojeďte se mnou, můj milý. Milý, milý, milý. Jež nás pán posadil! Budete dobytek nevinným lidem, hodný si nesmí. Mordujete, drancujete, pálíte, věšíte nevinné lidi, vraždíte, škrapete po nás. A tady, tady se ještě přetváří pána kurvíte. Ale ještě je pán Bůh. A ten vás dneska v noci všechny pobije. Ani jednou z vás nezůstane hlava na ramenu. Ani kámen na kameni. Ani vám, ani vašim dětem, ani dětem vašich dětí. Hospodin vás zničí. Tady na tomhle místě, bestie! Brat mi mou krávu, lupiš, že zatraceli! A co čumíte, sakra, maní? Co je, no tak odveďte tu šílenou! Nač čekáte? Marš, ty ještě ukážeme! Neušpinilo vás to zvíře, Baronko. To by mě skutečně nesmírně mrzelo. Skutečně nechápu, jak se to mohlo stát. Jsem celá poplivaná, celá od hlavy k patě, strašně. Jakoby do mě udeřil blesk, ničemu nerozumím.
Čím jsem já mohla ublížit té ženské? Čím jsem já mohla ublížit? Baronko, prosím vás, odpuste nám. Za to mohou ti naši idioti. Rozpakují se dát tuhle velezrádnou chátru na řetěz a ta schovává ruské špiony. Půdy mají plné třaskavin. Naše místo, aby tu babu oběsili hned dneska ráno na místě, ještě si hrají na soud. Samozřejmě takovéto formality, to je přesně to, co potřebujeme teď tady, na dostřel od ruských děl. Takovéhle slabomyslné hraní s paragrafy. Tady dnes, kde skutečně jde o to, zda být či nebýt. Dokonce ještě to zvíře nechat utéci. Ta žena tu naříkala, že jí sebrali krávu, vaše excelence, smím-li podotknout. Teď ještě dokonce krávu. Teď najednou je z toho nedomrlého telete kráva. Prosím vás, tak ona tedy neschovávala ruského špiona, ale sebrali krávu, jaký hloupý přehmat. Což abychom uspořádali plédo a je o občanském právu, že? O tom, že je baba nevinná, učiněné lilium a my sebereme krávu, že? Vážený pane... Kromě toho je zvykem, aby člověk vaší hodnosti odpovídal na otázky vyšších představených a jinak, aby byl sticha. Zejména chceli žvanit nesmysly o věcech, o kterých nemá ponětí. Rozuměl jste mi, kadete? Chtěl jsem jen citovat slova té ženy. Řekla, že jí sebrali krávu, nic víc, excelence. Vy nemáte co chtít, rozuměl jste? Bylo by od vás mnohem inteligentnější, kdybyste byl chránil dámu. Co jste tu skoprněl jako svatý Sebastián? Zvedněte hlavu, podívejte se člověku do očí, když s ním mluvíte. Slyšíte? Hlavu zvednout! Tohle je zajímavé. Poslouchej se v novinách, Kamilo. Gregore? No tak čti, no. Hele, presa přetiskuje ze žurnál do Ženev otevřený dopis Maurice Ravela, Výboru národní lidi pro obranu francouzské hudby. Ravel říká doslova, poslouchej, ignorantský postoj francouzských hudebníků, že povinností francouzské hudby je zavrhnout německou hudbu jakožto nepřátelskou, je rozhodně nebezpečný, poněvadž vede k nacionalistickému klikaření a k degeneraci vkusu. Aha. Schönberg je Rakušan, ale cožpak Schönbergova hudba je méně hodnotná proto, že jsme ve válce se zemí, ve které se narodil? Počkej. Konečně se našel někdo, kdo myslí jako normální člověk. Počkej, já nemůžu sledovat, co říkáš. Brní mě hlava z toho pitomého valčíku, co prosím tě? Bubo, nemohlo bys už přestat s tím svým hýzdáním? O, pardon, pánové, račte prominout, ale jestliže se skutečně cítíte povznesení nad hranice, které rozdělují hudbu, nechápu, jak vám může vadit jeden vídeňský valčík. A nejde o ten rakušácký valčík, ale o to, že nemáš sluch, rozumíš? No, hvízdáš tu svou pitomou odrhovačku úplně falešně. A kromě toho nejsi sám v místnosti, existují snad ještě jakési konvenční ohledy. A to se podívejme, nejsem sám v místnosti a nesmím si pískat svůj valčík, poněvadž nemám tu čest být pánem považován za veleducha jemu rovného. Ovšem, jinak tento pán bojuje za svobodu hudby. To jste přímo geniální, mladý pane. Tam ta... Co bude s těmi ubohými dětmi? Politické účty. Ano, politické účty. Ten ubohý učitýlek 20 let tady u katedry, kde se teď lechtí a gramér, deklamoval žáčkům, že je nutné být poctivý, modlit se k Pánu Bohu, milovat svého blížního, pracovat, věřit v člověka, v pokrok. A oni ho pak zastřelili jenom proto, že psal azbukou. A udali ho jeho krajané, bratři Ukrajinci. A vdova si podřezala žíly a děti pláčou. Ano, politické účty. A propos, pánové, polní podmaršálek nařídil, že večer začíná v 8:30 a že máme přijít včas. Baronka odjíždí už zítra, má to být něco jako dežené na rozloučenou na počest našeho pana virtuóza, který nesnáší valčíky.
A račte vzít na vědomí, nejde o supy. Bude to dejeuner de natoire, u hraběte Šeptického, žádná nuda, prosím, kotlet de poulet, au petit pois, reine de chevreuil, z kredličky, pokud je mi známo, à la wild, bombe à la renaissance, fromage, dessert. Odkud znáš to hraběcí menu? Inteligentní otázka, cituju své vlastní dílo. No, ještě tištěnou pozvánku na to svoje supe si nám měl poslat, vždyť je to naše jediná starost. A když už jsme u toho, doktore, vylož nám, prosím tě, ty jsi specialista na tyhle protokolární nesmysly. Proč je něco již dinatoire a něco ne? Já se na mou duši vůbec nevyznám v těch vašich hraběcích dejeuner. Tedy dejeuner dinatoire. To je oběd později odpoledne, takového něco uprostřed mezi obědem a svačinou. Ah. Ano, a dinner je normální oběd v tom nejbanálnějším slova smyslu. A bylo by dobře, pánové, kdybyste se i vy pomalu začali připravovat. Víte, jak Hanen kam dovede být hystericky pedantický v záležitostech týkajících se jeho dámy. Přestaň už jednou s tím svým Valčíkem, pro boha tě prosím, dej nám pokoj se svými dejeunery, se svou madame Commandis. Jestliže někdo odpovědný za tuhle právní a politickou vraždu, pak je to jen a jedině tahle lady patrones našeho detašmánu. O, nikoliv. Ovšem, je-li někdo morálně odpovědný za tuhle večeři na rozloučenou, jste to jen a jedině vy, mladý pane. Madame la Baronne trvá na tom, aby ta dnešní večeře byla pravé pianistické soirée. Jen a jedině na vaši počest. Vážně horuje o tobě a o tom, jak interpretuješ Rusy, Rachmaninova a toho druhého Rusa, Vyhlestanu. Tvrdí, že tě čeká velká budoucnost a výslovně mě žádala, abys dnes večera rozhodně přišel přehrát jí toho svého Rachmaninova, že? Na rozloučenou, že? A na šťastnou cestu. Kdyby nebylo došlo k té zatracené scéně tam u klavíru, nebyli byste babu odsoudili k smrti. To je takzvaná společenská satisfakce pro paní baronku. Anbefohlen von der Höchstenstalle. Tak tedy my jsme odsoudili babu k smrti. A kteří pak? My to mi račte vysvětlit, mladý pane. Ale všichni vy, od majora Hochnece až po tebe, vy gentlemani z divizního polního soudu. Všichni vy, kteří jste přesvědčeni, že pro baronku je jediné zadosti učinění, když dají starou Ruščukovou oběsit. Ta baba byla odsouzena podle přísné litery zákona a neodsoudili jsme ji žádní my ani vy. Rozsudek byl vyřčen podle jasných předpisů vojenského trestního zákoníku a kromě toho, pardon, abychom mluvili konkrétně, můj milý, přistihla ta baba in flagrantis madame la baronne některého z nás, gentlemanů z divizního soudu nebo někoho jiného. Co se mě týče, já prosím, nejsem žádný moralista, nepatřím k lidem, kteří se pořád pitvají v negativních stránkách života. Nač otravovat sebe i jiné nějakými světovými názory, když už zítra můžeme ležet tady na katedře mezi úmrtními oznámeními. A jediné, co nám zbývá, je sníst dnes večer nějaký ten handešrej, ve vlastní šťávě, nalakovat si nechty. Případně sehnat si nějaký dobrý, slušně zarámovaný obraz. Podívejte. Dopřeje-li mi Bůh to přežít, budu mít docela slušnou sbírečku, takovou docela malou galerii, ne přehnaně drahocenou, ale každopádně několik prvotřídních rarit italské školy. Když nadporučík von Vučetič předevčírem v menáži ukazoval svůj dalekohled, který vzal tomu mrtvému čerkeskému plukovníkovi, klasifikoval si jeho čin jako něco, co není zrovna stoprocentně fér. Promiň, neřekl jsem ani slovo, co se týče Čerkezova dalekohledu. Dalekohled je armé masn artikl, ale o tabatěrce jsem se vyjádřil, že to přece jen není vhodné vzít si na památku něčí zlatou tabatěrku, navíc ještě s monogramem. Víš, tyhle tvé blondely, ty zlaté rámy, visely v něčím salonu, to je snad logické, ne? No a jaký pak je logický rozdíl mezi přisvojením cizí zlaté tabatěrky a přisvojením cizích obrazů v zlatých rámech? Nechceš, doufám, tvrdit, že je takové počínání identické. Pardon. Ty jsi svým občanským povoláním právník, měl bys tedy mít mnohem jasnější představu o přivlastňování cizího majetku než já. Já právník nejsem. Říkám to podle logiky svého zdravého rozumu. Pardon, promiň, ale to jsou nevkusné žerty, můj milý. Něco jiného je, když někdo zachraňuje umělecká díla před zkázou a něco docela jiného je, když si někdo přivlastňuje cizí majetek. Vezmi to konkrétně. Co by se stalo s těmihle plátny? Kdybych je nebyl zachránil, barbaři by je spálili, zničili,
zmizely by jako něco docela bezcenného, zatímco já je takhle vedu v přesné evidenci a... A promiň, ale zakazují ti co nejrozhodněji, aby si tu pohrával s dvojsmyslnými slovy na účet mého čistého, zcela nezainteresovaného idealismu. Ano, ano, no, všecko v mé hlavě je materialistické haraburdí, zatímco ty jsi nezainteresovaný idealista. Všecko je to neobyčejně logické. Jeden si bere na památku zlatou tabaťarku, druhý obraz a věc je v dokonalém pořádku. Už zase provokuješ? Vyprošuji si tenhle tvůj tón a způsob, rozumíš? Ale ne, jsi naprosto v právu. Veškerý tisk se den co den chlubí válečnou kořistí. Jenže mně nejde do hlavy, jak může člověk, který mluví o malířství, o Rachmaninovovi, krást cizí věci. Já sbírám obrazy už řadu let a zakazuji ti, aby se spletl do mých soukromých záležitostí, rozuměl jsi? Je to nestydaté chování. Pominuli všechny ostatní vztahy. Jaké vztahy? Například ten nejelementárnější slušný vztah, který by měl být mezi starším a mladším. Ach, Zoe, Oberleutnant, wir haben uns nicht verstanden. Bitte gehorsamst um Verzeihung, Herr Oberleutnant. A teď tě prosím, abys mi dal pokoj, chce se mi spát, vytřímám vstávat. Dobrou noc. Ja weißt du überschreitest ja alle Grenzen. Dobrou noc, pánové. Škoda každého slova, které člověk ztratí s takovýmhle typem. To je docela obyčejný, nejběžnější příklad lidské hlouposti. Ve válečné iluminaci se všechny lidské vlastnosti objeví ve zvláštním světle. Mnohé věci, které v civilním životě vidíme jako nalíčené, se předvádějí ve své nahotě, jako staré prostitutky na pitevním stole. Podchodidli válečné hlouposti zůstává zdravý lidský rozum rozmašírovaný jako mozeček svíci na talíři. Máme dnes elektrické žárovky a známe přibližně asi 37 tisíc nemocí a v naší krvi kolotá 12. století. A to je právě to fatální, že tempo vývoje je tak strašně pomalé. Tempo? Vývoje? Kde je tady nějaký vývoj? My jsme kromaňonci, neandrtálci, kolem nás žijí diluviální nestvůry. Do 12. století máme ještě moc a moc daleko. To je pes a ne člověk, to je pes, to je... Já jsem se na něho díval dneska ráno při přeličení s tou starou Ruščukovou. Já vím, statoval tam jenom měl předem určenou roli, představení zrežírovali jiní, to ponechávám stranou. Jde mi jen o to, jak se tohle zvíře dnes ráno chovalo u zeleného stolu. Jeho Jožko mu sehnal před třemi dny na holinky nový Vix, který dělá mastné skvrny. A on po celou tu dobu, co smluvil, se nestaral o nic jiného, než aby si neumazal tím smradlavým Vixem své tip-top kalhoty od firmy Jelinek Prešpurk. To byl jeho jediný problém. Nosorožec by projevil větší zájem o otázku nějakého rozsudku smrti, než tenhle pan soudní adjunkt vyšší platební třídy. Šlechtic, patricí, právník, Kunz za mne. Všichni soudci se v soudních síních nudí, to je lidské. Měl jsem ve své praxi jeden takový případ. Obhajoval jsem jakousi vraždu a státní žalobce, který požadoval hlavu mého klienta, si kreslil podobu mé řeči po papíře obžaloby náhé ženské. No, to je lidské. Lidi se nudí. Ano, to je lidské, ale ta stará měla ještě šance a kdyby se byl jeden jediný votant odvážil myslet podle svého svědomí, tak by to bylo dopadlo jinak. Pochopitelně, když soudci záleží víc na rajtkách, než na nějaké té lidské hlavě, není těžké podepisovat rozsudky smrti. Prosím, tady to je. Ukaž. Co pak Hanenkamp? Už vrátil rozsudek? Ano, ano, před půl hodinou jej přinesl ordonanc divizního polního soudu, takže poplivané baronce Meldegové Kranenštegové se dostane plného zarosti učinění ještě dnes večer. Staré bábě odzvonilo. No, nedalo se nic dělat. Major auditor Hochnec nás upozornil, že výslovným přáním polního podmaršálka je nebrat v úvahu ani jednu polehčující okolnost. Ten týž případ jako s popem v Horovci. Ráno střílel, večer visel. Ano, něco podobného, jako bylo s tím chudákem učitelem tady. Pop se vzepřel rekvizici silou,
bába se rekvizici podrobila a taky zaúčtoval ještě tu pitomost s tím ruským špionem. Nebýt výpovědi svědků, mohla se z toho eventuálně dostat, ale ani v tom případě ne s větší než 2% pravděpodobností. Konec konců je to všechno jedno. Mně je to úplně jedno. Pana Kadeta Chorvata, prosím. To jsem já. Soukromý dopis od paní baronky, mám rozkaz osobně vám ho předat. Ukažte. Prosím. Počkejte, dám vám hned odpověď pro paní baronku. Prosím, předejte tohle do rukou paní baronky. Tome Feller, kadet. Ty jsi poslal kopii rozsudku smrti na tou starou ženskou? Mhm. Milý hochu, nervózní invektivy jsou příznakem slabosti. K čemu ta komedie, prosím tě, co pak to má nějaký smysl? Nejdřív hloupý flirt s tou šarmantní dámou, 3 dny už tady kolem sebe kroužíte jako motýlci a teď te pitomé výdeňačce posíláš tenhle rozsudek smrti, to je podle mého názoru čistá hysterie. No, doopravdy to není příliš chytré. No, co mám dělat? Zve mě na ten svůj supé jako klavíristu. Vymohla na starém povolení, abych s ní odjel do Vídně. Já vím, není to příliš chytré, ale... No, konec konců, ať jde všechno k čertu. Sakra, to Valtrovo vyhrávání už mi jde taky na nervy. Myslím, že ty jemu víc. Zamíchal se do toho jeho případu úplně zbytečně. Já? Myslíš, že Valtr má právo zastřelit, koho se mu zamane? A ostatně, brigádní ordonans se na mě odvolal jako na svědka, abych potvrdil, že jsme viděli toho nešťastného chlapce Valtrovi na kolenou. No, nemohl jsem říct, že ordonans lže, když to byla pravda. Podívej. V ruce zastřeleného chlapce byl revolver, ze kterého byly vypáleny 2 rány. To tedy znamená, že chlapec po Valtrovi předtím 2x vystřelil. Právnicky jasná záležitost. Gregore. Vše nechci se plést do tvých... Jen tě přátelsky upozorňuju. Venku jedou vozy. Ústup. To je trén 11. divize. Zavři, prosím tě. Je mi zima, mám trochu horečku. Naše ústupy se mě netýkají. Mě se nic netýká. Vůbec nic se mě netýká. A všechno je mi úplně jedno. Jestli starou oběsí nebo neoběsí, ani to se mě netýká. Díval jsem se ráno na mrtvou učitelku v kuchyni. I tahle tragédie je mi úplně lhostejná. A když jsem viděl, jak hoří Nadvůrna, i to mi bylo úplně jedno. Díval jsem se na jednu starou židovku, jak zachránila svůj porcelánový nočník a utíkala tak s hořící svíčkou v jedné a s nočníkem v druhé ruce. A taky mi to bylo úplně lhostejné. Nebylo mi to ani k smíchu, nebylo to ani ubohé, ani smutné, ani zajímavé. Jakýsi obrovský bezhlavý pohyb kvantit. Nikdy a za žádnou cenu nedovolím, aby se můj rozum třeba na jednu jedinou vteřinu podřídil těm kvantitám. Já stojím mimo to a i nadále budu stát mimo vše, co je kvantitativní. To jsem si přísně přece vzal a udržuji se tak na výši vlastní důstojnosti, jako alpinista při výstupu nalevo i napravo jsou propasti, ale já stojím na výši své důstojnosti a to je to jediné, co mě udržuje v mé rovnováze. Až prožiješ mezi těmihle, jak ty říkáš, kvantitami 17 měsíců jako já, budeš mít docela jiné mínění o výši vlastní lidské důstojnosti. Nemyslím. Jsem v tomhle blázinci už 2. rok a bylo mi 20, když kolem mě začali s tím vražděním. A jsem dnes tak vzdálen všemu tomu průměrně lidskému, že se mě... dokonale netýká to všechno, co se kolem mě děje. Co udělali ti barbaři ze všeho kolem nás? Z obecné školy kasárna? Pod brémovými zvířaty a zeměpisnými mapami se tu podpisují rozsudky smrti? Gymnázia předspali raněnými a ve fyzikálním kabinetě řežou doktoři lidem hlavy a nohy.
Na všechno je nutno dívat se z ptačí perspektivy, řekl mi nedávno baron Kranenštek. On se dívá ze své generálštábnické ptačí perspektivy 1:75,000, ale můj mozek, bohužel, ten není ptačí. Já jsem člověk, pro mě už v kvartě byla Bachova tokáta důležitější než Flaubertka. Jenže co se děje kolem nás, je bohužel mnohem skutečnější než nějaká fuga. Když něco nemá ani tolik smyslu jako jedna jediná Bachova tokáta, tak by to nemělo existovat. Bránit se haliči Bachovými tokátami, no to je verbální romantika, člověče. Ne, hudba je pro mě povzbuzení. Hudba je velkolepý okamžik, kdy překonáváš hranice hloupé skutečnosti. Chápeš to? Vězím v bahně, ale nejsem jim potřísněn a ani se nemůžu potřísnit. Já... Kolik je hodin, Kamilo? 8:39. Poslyš, ty jsi byl na Grabovětském obírném bodu? Ano, od 9. srpna. Když padl Stanislavov, proč? Kolik je vody pod mlýnem? Normálně 93 cm, ale dnes v noci, no jistě 140. Koupal jsem se pod vrbou, tam nikdy nebylo ani 30. A je to stejně jedno, ve 3:15 stavím španělské jezdce na Grabovětském obírném bodu. Jsou Rusové zastříleni na vrcholek? Mhm. Ještě na podzim jsem tam pekl na rožní kachny. Slyšel jsi, že kotu 203 drží od předvčerejška jeden čerkeský prapor? No co, no tak chcípnu, podříznou mě, nebo budu tahat lodi na volze, nebo odejdu do Indie, ke Ganze, nebo se budu opalovat na Ceylonu, ale nepřipustím, abych tady klesl pod svou vlastní důstojnost. Raději, ať mě podřežou Čerkezové, než abych tu zůstal jednu jedinou noc. Když se jde do něčeho s horkou hlavou, obvykle to špatně dopadne. Jsi sentimentální. A já spíš unavený. A taky mi pomalu povolují nervy. A nejsem romantik. A rezignoval jsem. Ze zkušenosti. Ale Kamilo, tvá rezignace, to je debakl. V tobě usnul člověk, Gregore. Ty ses uchlácholil tím svým mlhavým sociálně demokratickým buddhismem a posuzuješ věci z ohromné vzdálenosti, asi jako mezi ichtyosaurem a odbory. Gregore, to je naprostý intelektuální debakl. Debakl? Nevím. Stahuju se v poslední době do sebe. Propadám se do sebe. Do prázdnoty v sobě. Snažil jsem se nepodlehnout, ale teď se uklidňuju. Co je to jeden osamělý, izolovaný člověk, prosím tě? Vlevo i vpravo jsou miliony a miliony a mají právě takovou postavu, tvář, vnitřnosti, jako mám já. Síla nás všech může pohnout všemi otázkami. A to jen postupně, ne izolovaně, ale pozvolná, usilovně, postupně, společně. Neizolovaně, postupně, společně. Krysy, déšť, ústup, chcípání na těchhle zavšivených slamnících. Tomu se říká být pod ochranou jistého generála, jakožto virtuos. Proto musím těm kreténům vyhrávat valčiky jako nějaký muzikant v bordelu. Já už mám dost toho chorvátského tábora. I menáží, omeletek, valčíku. Jsem zavšivený a plný nežitu a nemity. A ty mě utěšuješ, že to je všecko teprve začátek. Ostatně podepsal si těm mým sedlákům 302 metrů ostnatého drátu, co měli vyfasovat od brigády? Podepsal. Tak já se tam půjdu podívat? A já si půjdu lénout. Musím se trochu vyspat. Tak tedy... Sladké sny! Malý praporčíku, ještě je z tebe cítit kafr z magazínu. Zapakovali tě jako hračku, jako porcelánové miminko se zlatými portami. Poniklovanou šavličku ti dali se zlatým
portepe. Jako by se tady u nás válčilo se šamlí jako v execi reglama. Miloučka, hezoučka, moje malá slečinka. Ještě nechápeš, co se s tebou děje? Ještě nechápeš, kam se to dostal, co? Jsi váliči. Weißt du, du kleines Baby, du bist in Galicien. Učil ses o haliči, co? Víš ty vůbec, co je to halič? Já znám celé severovýchodní bojiště z paměti, měl jsem ve škole totiž výbornou z válečného zeměpisu. Jo? Königreich Galicien und Lodomerien, nebs Großherzogtum Krakau und Auschwitz und Sator, 78.500 kvadrátkilometr, an der russisch-polnischen Grenze mit Schlesien. Halt. Stop. Lutsk, Ravno, Dubno, meinst du? Und die Zlota Lipa mit Nebenfließen, was? Das wäre Galicien, ne? Naja, nějaký ten terén, jako na terénním stole, co? Cihelny a schůdné lesní cesty a upěrné body, was? Ukazovali jste si hodně prstíčkem po terénním stole? Kde pak byl u vás profesorem taktiky? A Hauptmann Navratil. Navratil. Přidělený generálnímu štábu 18. žák válečné školy. Všichni žáci válečné školy jsou prasata, rozumíš? Slížejí na nás řadové důstojníky ze své ptačí perspektivy, jenom si tak s námi hrají. Jsem tam, jako bychom byli olověni vojáčci na terénním stole. Tady si teprve nabifuješ z paměti nauku o terénu. Vlastními krvavými střevy tady nabarvíš terén na červeno, tak. A ze zeměpisu si měl výbornou, říkáš? No, tak ty jsi taky jeden z těch, co měli ze zeměpisu výbornou, vás? Já měl taky. Výbornou. Jenže můj učitel byl docela obyčejný řadový důstojník. Hejtman pěchoty, víš? Ale žádný ročník v Evropě neuměl zeměpis líp než náš ročník. Ve štěstu celé rusko-japonské bojiště jsme znali na spaměť. No tak, když tedy umíš zeměpis, víš, kde leží ostrov Sitér? To nevím, Herr Oberleutnant. Ne. O ostrovu Sitér nevíš, kde je, co? Ne. To neví nikdo, kde je ostrov Sitér, můj milý, malý, hloupý praporčíku. Sitér, to je oblak nad Palmírou, nad Ekvádorem, nad Batáví, pávy se tam procházejí po parcích, vodotrysky, bílé labutě, ženy, hudba. Je jeden obrázek, Lambert Mampur Sitér, víš? Vystřihl jsem si to kdysi v jedné kavárně, musím to tu mít někde v kufru, Lambert Mampur Sitér. Měl jsem to připíchnuté na prkno Funterstandu. Ležím si, poslouchám myš na polici, jak pobíhá mezi konzervami a přemýšlím o tom vzdáleném růžovém ostrově Sitér. Jak je asi strašně daleko od Haliče. Já. Teď si hloupoučky jako hříbátko, růžovoučky jako z marcipánu. Šavle se ti ještě blízká jako pod vánočním stromečkem. Těšíš se do války, to se ví. Já se taky těšil do války, to se ví. A kdo by se netěšil do války, vás? Všichni jsme se těšili do války, můj milý hezoučký praporčíku. Všichni jsme voněli kafrem a vypadali jsme jako manekyni z magazínu. A vidíš, všechno vzal čart. I ten lak, i nikl, i Eau de Cologne. Na zdraví, praporčíku. Prozit. Čeká na tebe křest ohněm jako na jeho veličenstvo před bitvou Santi Lucie. Wo meine Truppen sind, dort ist mein Platz, generál. Krásný, moc krásný, to napsal Goethe. Ano. Pardon. Herr Oberleutnant, já myslím, že to nenapsal Goethe Bitekeho zamsto. To vytvořil účetní hejtman Cibulka. Vás? No, byl u Santi Lucie vyznamenán řádem koruny. Já, vlastně to je jedno, to náš krabal, hlavní je, že je to krásné. Tam, kde jsou vojska má,
tam je i místo moje, generále. Tak nějak, no. Konec konců to už je jedno. No, ty si taky myslíš, že si při tom svém křtu ohněm vysloužíš řád koruny, co? Hovno. Dostaneš své signum laudis po 12 měsících bláta jako pes známku. Zahoď tu cigaretu, smrdí, no. Tyhle doutníky jsou lepší, musíš si zvyknout na doutníky. Kom, posaď se mi na kolena, mein kleines baby, ja? Počkej, zapálím ti. Na. A teď se napij, prozit. Auf dein wohl, du kleines, herziges baby, du dummes, rotziges baby, du marzipanpuppe, du rosige. Warte noch, baby. Ještě jeden kavalerišturm, ja? Prozit. Auf dein wohl. Gregore. Promiňte, pane rozporučíku. Nevěděl jsem. Neráčil byste laskavě zaklepat, když sem vcházíte. Já tady v adjutantuře přece spím, pane nadporučíku. Já, to jste vy. Kolik je hodin? 9:03. A co je s vašimi španělskými jezdci? Převzal jsem od brigády 362 metrů ostnatého drátu. A musíte se přece hlásit ve 3 u Grabovce. Ve 3:15. Tak si můžete ještě lehnout. To právě zamýšlím. Já. Tak tedy, dobrou noc, servus. Nalzo, tu. Tak ty jsi tedy absolvoval mariborskou kadetku, ves? Ano, pane nadporučíku. Byla taky kolem vaší školy zeď? Vysoká zeď a mříže, no, přelíst se nedalo. No, u nás taky ne, vždycky jsme za zdí poslouchali, jak naproti v hospodě hrají na harmoniku. Kde jsou ty časy? To bylo jaro, všecko rašilo. My jsme za mřížemi snili o životě. My jsme snili tenkrát o bordelu jako o vrcholu veškerých našich ideálů. A propos, tu krajina, jednu diskrétní otázku. Nejsi náhodou nemocen? Já? No, já jsem ještě nebyl, pane nadporučíku. No, tak ty jsi vlastně ještě nevinná panenka. Jsou tu tak nein Fräulein, nein Baby, vás? Tobě připadá ještě celý svět růžový, že ty sníš ještě o kariéře, o válečné škole, o generálním štábu, javol, uniforma s černým sametem, garnizonní dostihy na 1. máje, vás? Stříbrný pohár, šerpa, slunečníky, hudba, bílé krajkové šaty a souboj s nějakým soudním adjunktem, vás? Žádnou nebudeš mít. Ani kasírku, natož pak pěknou ženskou. Já, petrolejky, déšť, ferbel triple, já. Taková hezky sláraky a salvarzán, albargin, halič, déšť, to. To je ono, to. Já jsem se ani neuženil. Sloužím na frontě a pojdu tu jako pes. Když je člověk s manšaftem, za dobře udávají ho a pomlouvají, že je homosexuál, a když jednáš s manšaftem podle předpisu, pomlouvají tě, že lidi mučíš a týráš. Jako bych si já byl vymyslel trest svázání. Smíchu, když je to zprostě. Vidíš, tyhle ty 3 prsty mi rošvelcovala mína, pěkně, prosím. Tuhle dlaň mám přeraženou, o 16 zubů jsem přišel a musím tu dál chcípat jako pes. A nakonec jsem hrobář a hlídač mrtvol. Podpisuju a posílám úmrtní oznámení a vracím věci, které zůstaly po mrtvých, prosím. A měním smrt na administrativní štemplování. Tenhle bazár s niklovými hodinkami, s těmi knoflíky, zrcátky a pitomými dopisy, to prosím, to je můj stánek. S tím kšeftuji jako nějaký kramář. Nádherná kariéra vás. Jak je to všechno hnusné, jak to všechno smrdí a koňak pálí, ten koňak pálí, jak je pak
je tohle koňák, to je špiritus, dal mi ho ten krčmář tady, zastřelil bych ho jako psa. Je mi zle. Rychle, Lavor. Ordonant! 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 Jak tady všecko smrdí tím kouřem. To prase zase přiložilo do kameny jako v pekle. Rozkopu to, všechno to je. To je hnus tady. Tady není vzduch, tady se nedá dýchat, tady se ještě ulíším. Tak, ještě tahle ta muzika. Ta ženská neměla nic jiného na práci, než se zrovna dneska dělat. A řekl jsem přece jasně, aby dali do kulny. Ordonant! Dej sem ten dván. Co se loudáš jako žírafa, ty praseliny, slyšel jsi? Dej mě vodu. No tak. Pojď sem blíž. No pojď blíž, jen pojď blíž. Sehni se, ty paršlante, slyšíš? Co kličíš, ty prase? Zase si přiložil jako v pekle, co? Však já tě naučím, jak se má inteligentně přikládat do kamen. Abych kvůli tobě chytil zápal plic, co? Abych se roztanal, co? Co? A proč tu nebyla voda? Proč? A proč ta pakáš ještě pořád vřeští vedle v kuchyni, co? Nebo tam snad nevřeští, co? Tak se podívej. Zítra pomošíruješ k raportu. Ja? A teď marš. Herr Oberleutnant, ich... Marš! Zum Befehl, Herr Oberleutnant. Proč tu pakáš ještě pořád nevyhodili praporčiku? Oni nevěděli, co mají udělat s mrtvou, Herr Oberleutnant. No děti nedovolili, aby ji přenesli do kulny. Nejstarší děvče bylo u plukovníka, klekla si před něj. A starý pak řekl dozorčímu, že se má mrtvola nechat v kuchyni. Říkal něco o pětě. Pěta, tak. Po mém rozkaze nevěděli, co udělat. Děti nedovolili. Chčertu, co pak tady velití usmrkaní hranky, co? Já musím poslouchat to jejich zvaní celou noc. A to je taky pěta, to je pěta? Co je to za pětu, abych se tady brigádou courali celý den židi a špioni a babi, jako by to bylo nějaké rekvie márnice, co? Co pak se celý svět postavil na hlavu? Přeneste okamžitě mrtvolu do kulny a děti a co? Už! Já nemůžu pracovat! Já pracuju pro 9000 lidí! Tady je brigáda, žádná márnice! Nezastavíme snad váhu kvůli jedné mrtvole! Jak dlouho musí člověk mlčet a jak odolná je logika psa v nás? To by mě skutečně zajímalo. Tohle je úplná menažerie. Vlastně takhle se nechovají ani krotitelé v kleci. Říkal tu někdo něco? Já. Já? Co je to? Co já? Kdo je to? Já? Tady neexistuje žádné já. Já se domnívám, že každý člověk má právo nebýt rušen ve spánku. Aspoň tolik ohledu by se slušelo mít. Vstávám ve dvě a ještě jsem ani oči nezamouřil. Kdo to mluví? Kdože tu nezamouřil oči? Kdo se tu koho na co ptal? Kdo se tu opovažuje demonstrovat? Jaký pak ohled? Ke komu bych měl mít ohled, prosím? Haló? Kdo tu protestuje? Jaký ohled? Co? Tady je adjutantura, žádná ložnice. To má být vděčnost za to, že jsem vám povolil nemoknout venku pod stanem, co? A jakým právem si vůbec osobujete mluvit? Ani se tázán! Slyšel jste, Chorváte? Haló? Rečte se pořádně postavit, když s vámi mluvím. Slyšel jste? Kadet Haptak, stehen Sie auf! Haben Sie mich verstanden? Co? A teď prosím. Zde máte rozsudek divizního polního soudu ve věci Romanovičová Ruščuková. Do 11.40 musí být vykonán. Haben Sie mich verstanden, ja? Slyšíte, co se vás ptám? Nejpozději do 11 hodin oběsíte starou Romanovičovou. Teď je 9.14. No tak. Rozuměl jste? Musím být ve 3.15. Na Grabovětském opěrném bodu. A co si myslíte, jak dlouho trvá ta komedie? Na nejvíc 7 minut. V 11 jste hotov a do 2 se ještě pořád budete moci vyspat. Ale já mezi svými lidmi nemám nikoho, kdo by uměl věšet. Já na to se vás neptám. To je vaše věc. Já mám ústní příkaz brigády, aby byla stará pověšena na lípě před kostelem. Aby tam zůstala do zítřejšího poledne. Tě, a vezměte si od zákopnického oddílu pár pochodní. Baba musí být do rána osvětlená.
Ano. Určitě stráž se střídáním každou hodinu do zítřejšího poledne. Ještě by sežrali psi potvoru starou bez stráže, co? Ja? A praporčíku... Harobrojtnant? Já prosím tě, zavolej mi ordonans, musí otevřít okna. Je tu vedro, jako v pekle. Ordonans! Ordonans! Strážný. Hrvodant. Co držíš tu pochodeň jako hasič? Zvedni tu pochodeň jako chlap. Tak zvedni, víš, no? Ano. Jen se neboj, že babě připálíš frizuru, ty už je to ganz egal. Podívej se, praporčíku, jak ta stará pěkně visí. Ano, Hrvodant. Ano. Tuhle velezrádnou chátru je možno držet na úzdě jedině tímhle způsobem. No, also gut, gut, ja gut, Charvat. To jste provedl znamenitě. No jo. Na člověka, který je tak zamilován do lidstva, jako vy jste to provedl docela dobře. Já mám rád lidi, kteří bez jediného slova vykonají povinnost. Já, Sjagot. Přečetl jste jí rozsudek? Ano. No, to jste ani nemusel. Vojenský trestní zákonník to sice předpisuje, ale to hloupé čtení jenom mučení lidi a nemá to žádný smysl. Já například to ze zásady nečtu. No tak zvedni tu pochodeň! Už jsem ti to jednou řekl, slyšíš? Že hluchoněmi nebo co? Nebo chceš, abych já tobě posvítil pod nosem? Chceš, no? Poslušně, hlásím, nechci. Tak si dej pozor, no. No dobře. Já, vás volte. Kadete, jsem s vámi spokojen. V mých očích jste se rehabilitoval. To, co jste vypovídal při tom mém vyšetřování, to nebyla pravda. Za prvé, ten chlapec měl padoucnici a já si ho vzal k sobě, když padl na zem. Poskytl jsem mu tedy první pomoc, že? A všechny ostatní kombinace, zejména ty v souvislosti s takzvaným homosexuálním komplexem, to všechno bylo za vlasy přitažené. To všechno, prosím, je mi nahony vzdáleno, verstanden? Ja? No, ale teď je mezi námi všechno zlikvidováno, že? Nárzo, pamatujte si, kadete, do celého dalšího života. Člověk může mít postranní myšlenky, verstehstu, ale říkat nahlas své postranní myšlenky bez jakéhokoliv důkazu, to dělají jen blbci, že? Nárzo, no tak. Tak se mus. Pojď, praporčíku, pojď. Jawohl, Herr Oberleutnant. Auf Wiedersehen. Gute Nacht. Podravec, dej už tu pochodeň dolů. Děkuju pěkně, pane nadporučík. Já už si strašně potřeboval odpočnout. No tak, Chorvate. Kamilo, víš, já mám pocit, že se mi to zdá. Přibyli mě na pranýř a každý, kdo chce, mi může plivnout do tváře. Hrvy musíš ovládat, hochu. Říkal jsem ti hned na začátku toho vyšetřování, že je nesmysl vyvolávat nenávist těhle bestí. Podravec usnul. Slyšíš? Stráž ti usnula. Co? Ať spí. Leží ve vodě. A odfukuje klidně jako v posteli. Člověk je neuvěřitelně silné zvíře. Sežral všechna ostatní zvířata kolem sebe. I sebe samého žere.
a spí v bahně a ve vodě a ty tomu všemu říkáš postupně a společně. Postupné rozvíjení něčeho společného v nás. Pokrok. Máš sirky? Cigaretu? Ne. Kamilo, podívej. No? Ta stařena má úplně klidný výraz. Jakoby ji někdo hladil. Je mnohem hezčí než před půl hodinou. Lídná, klidná tvář. Světice. Víš, jako dítě jsem se vždycky bál voskových tváří svědců u oltáře. V zasklených vitrínách v krajkách tváře z vosku a na nich zaschlá krev, podivná, tajemná, zaschlá krev svědců. A právě já jsem se musel stát zakuklencem z gojových mědirytin, kadetem v Brnění, který stojí pod křížem. Gorilou z panoptika, která prokousla chrtán své oběti. Uvažovat ve válce o otázce osobní viny je hloupost. Tady odpovědnost ani právní, ani morální ve smyslu subjektivní viny vůbec neexistuje. Člověk, který podepsal tenhle rozsudek smrti, podepsal ho osobně a já ho vykonal právě tak osobně. A kdyby nebylo došlo k té zatracené scéně tam u klavíru, nebylo by z toho takovéhle nepříčetné drama. Člověče, osud té báby byl už spečetěn, byli by jí pověsili jako špionku, ta věc byla hotová už dávno, před tou scénou nás zapal si. Ne, nemám chuť na kouření. Děkuji. Nejlepší by bylo jít odtud. Je mi zima. Ta voda tady. Stráž u mrtvé už dosloužím. Teď je půlnoc a 7 minut kolem 2 půjdu rovnou ke krabověckému opěrnému bodu. Dnes večer tam v adjutantůře to všechno, co jsem říkal o vzdalování od hmoty, o své osobní důstojnosti, to všechno bylo neskonale naivní. Nikdy mě ještě žádná živá ruka nepřitiskla k zemi blíž než tahle chladná, neznámá stařecká ruka. Kde je má lidská důstojnost? Kam to všechno zmizelo? Kam jsem kles? Nemám už v rukou žádnou míru, ztratil jsem svou lidskou míru, chápeš to, pro Boha milého? Schlípl jsem jako pes, neuvěřitelně selhal, tak se ponížil, že jsem se nezmohl ani na jedno jediné slovo, jedno obyčejné slovo, nechci a dost. Nemá smysl přeceňovat význam našich subjektivních zážitků pod námi, kolem nás existují báze, mnohem obrovitější než to naše nicotné, zprofanované já. Ale jaké báze, pro Boha? To jsou metody polních kaplanů odříkávat citáty z dogmatiky nad smrtelně raněným. Já nepopírám tvůj zážitek, byl otřesný, ale tvrdím, že se pohybujeme na bázích a že naše já je neodlučitelné od pohybu těch bází. Subjektivně se nemůžeme ani odloučit, ani nemůžeme subjektivně něco změnit. Mluvit tedy o nějaké zvláštní subjektivní vině v tomhle a ve všech podobných případech, to není ani logické. A proč by se naše já nemohlo odloučit a dát vlastní cestou? Moje já může prohlásit, že nechce. Moje já se docela logicky mohlo vzepřít tomu, co se stalo. Moje já by to také bezpodmínečně mělo udělat. Jenomže jsme ochočení psi, máme hladový psí čenich, jsme vychováni na řetěze a když nám řeknou kuš, musíme stáhnout odsaz, protože jsme tak vydrezírovaní, ranami, že si netroufáme říct nechci. A kdo se podle tebe může vzepřít a říct nechci? Já. To jsou jen slova. Kdyby se zbýval můj milý dnes večer vzepřel a nevykonal tenhle rozsudek smrti, byli by tě už zastřelili a tuhle stařenu by byl pověsil někdo jiný. Co by se tím změnilo, co? A především by mě byli zastřelili a pro mě by už tady tohle tělo nevyselo, neexistoval bych. Nemluvil bych s tebou a vůbec nebyl bych teď ubohá ruina sebe samého. Jdi, prosím tě, jestli vůbec existuje nějaké východisko z těch dnešních záplav, jsou to jedině regulace koryt, změnit směr proudu.
a chce-li se tahle naše subjektivní kapka ztratit a zmizet v toku věcí dnes večer pod Lípou nebo zítra na Grabovci, je to irrelevantně, to dokonce lhostejné v tom společném dění. Bohužel nikdy jsem neměl smysl pro tenhle tvůj sociálně demokratický buddhismus. Ale vím, a dnes večer je mi to jasnější než kdykoliv předtím, že jedno odloučené, samostatné já může pro sebe rozhodnout vše. Ale vždyť si prohlásil, že jsi pro sebe všecko rozhodl, že ses odloučil od hmoty, že k ní nejsi připoután. Buď tedy důsledný, co se změnilo. Proč by ses nemohl odebrat na to své opalování na Gangu na Ceylon? Gregore, do dnešního večera jsem měl právo mluvit i o Ganze, i o Ceylonu. Ať se to zdálo tobě jakkoliv směšné. Každý člověk má právo snít, o čem chce, není-li svými syny na obtíž svým bližním. Do dnešního večera jsem byl celý člověk. Za největší palby jsem si četl partituru Tristana, hrál jsem šachy, zatímco druzí brousili nože, psal jsem dopisy, díval se na oblaka. Do dnešního dne jsem nevypálil jednu jedinou ránu. A do závětří divizi jsem přešel ne ze strachu před smrtí, ale ze strachu před tím, že bych mohl přestat být člověkem. To se stalo dnes večer a to ty nemůžeš pochopit. Člověk není štěnice, aby se skryl v nějaké škvíře. A skrývat se ve škvírách, to je štěnicovaté. A méně důstojné, než vytrvat událostem tváří v tvář. Věcem je třeba pohlednout do očí, je třeba smířit se s tím, že jsme až po lokty v krvi. Je třeba najít způsob, jak se sebe to svinstvo smít, ale vytahovat se tu, pardon, já osobně jsem nevinen, já ani jedinkrát nevystřelil z revolveru, no to není hodné, muže můj milý. To je mnohem zbabilejší, než vystřelit a zabít. Já jsem střílel a zabil, jsem si toho vědoma. A vím, že tenkrát nebylo možné nic jiného, než střílet a zabít. A to je jediná polehčující okolnost. Ale já nemám žádnou polehčující okolnost. My jsme tu ženu zavraždili a je to loupežná vražda. A zavraždil jsem ji já osobně s Tristanem a Izoldou v ruce. Všechno je to nevýslovně zbabělé a nejzbabělejší je, že jsem ještě pár minut předtím říkal, že se mě to všecko vůbec netýká. Být Schengeist a vrah v jedné osobě a na tom si budovat nějaké světové názory, to je moje logika. Všechno to žvanění o knihách, o partiturách, o Bachovi, to všechno je pitomé jak pudr na hubě klauna a vlastně všechno pod tou šminkou je loupežná vražda. No, vem si cigaretu. Tím plivaním po sobě samém se člověk nikam nedostane. Největší statečnost v životě je podívat se věcem do tváře. Když jsem v loni o Velikonocích pověsil toho žida 3 týdny, potom jsem nemohl spát a pak se všecko vytratilo, takže dnes si například ani nemůžu vzpomenout, jak vypadal. Jenom se pamatuju, že stál pod telegrafním sloupem a že mi ty porcelánové kloboučky na sloupu připadaly neobyčejně bílé. A žid prosil, abychom mu dali kousek chleba, že má hlad, a my mu dali chleba, ale nemohl jíst, tak jenom přemíral dásně mi střídku a nedokázal stisknout sousto čelistmi a jenom přemíral střídku a mlaskal, jako by jedl a drobil chleba mezi dlaněmi a rudý oheň praskal pod začazeným kotlem a to je všechno, na co si můžu přesně vzpomenout. Temně rudá barva ohně pod začazeným kotlem. Haló, Gregore? Gregor! Už zase to individuum. Haló, Gregore, jste to vy? Ozvěte se! Ani na popravišti nemůže být člověk sám. Gregor, já vás hledám celý večer. Haló, jsme to my. Haló, kde? Tady, kde? Pod živým plotem nalevo. A. Pozor, je tady Mustek. Yes. Servus, Chris Scott, meine Herr, pokorný služebník, pánové. Chorvát? No co ty tu ještě děláš Chorvátům? Gottes Willen. Apropo baronka, baronka ti ráčila po mně vzkázat, že zítra v 9 hodin ráno odjíždí, rozumíš, velmi vlídně tě po mně nechá pozdravovat a prosí tě, aby si věnoval několik minut. Rozhodně by si přála slyšet ještě jednou tvé oduševnělé ruce. Prý jako dárek na rozloučenou. Tedy chlapci, jídlo bylo skutečně provotřídní. Na tom oslu Svobodníkovi Kapounerovi se pozná, že to byl pevný číšník u Sachra, všechna čest, tedy to srnčí s tím lombardským celerem.
pánové. Já vám říkám, chlapci, o moc jste přišli, že jste tam nebyli. Já, Baronka. Baronka odjíždí zítra ráno autem do Stanislavova, tam přestoupí do spacího vozu vrchního velitelství. Tady ta žena musí mít kolosální styky. Ano, to je ušlechtilá duše a vzdělaná a skutečně dáma. Tady pánové, opravdu to je dáma světového formátu na mou cestu, opravdu. Je, ano, a o tobě horuje celý večer, člověče, o tvých rukou. Pěkně prosím, před celou tabulí prohlásila, že to je pro divizi obrovská čest. Čest tedy mít tě ve svých řadách, poněvadž jako virtuos, máš před sebou světovou kariéru, tak co chceš víc, tak jsem pro tebe přišel. Musíš jít se mnou, seber se, pojď. Nech mě být, mám službu. Ale já jsem jí řekl, že nemůžeš kvůli službě, ovšem ona řekla Hahnenkampovi a hrabě Šeptický mi řekl, že jeho excelence osobně vzkazuje, že můžeš okamžitě přijít bez ohledu na službu, tak pojď. Nemám čas, za hodinu odcházím do Grabovce. Co? Aha. No, co jim mám oznámit? Oznam jim, co chceš a mě nech na pokoji. Co ti chlapče, ty si opili, víš, co tohle to za způsoby, hopsám sem přes bláto jako nějaký poslíček jen a jen v svém zájmu a ty si vůči mě tak neuvěřitelně arrogantní? Ty jsi můj milý, v každém ohledu příliš dovoluješ, a co to bych verstanden? Radši se vzít na vědomí, že jsem byl pověřen jeho excelencí polním podmaršálkem, abych vám vyřídil, že máte přijít nahoru. Já vám to vyřídil a dal mě potom nic není. Servus Gregor, auf Wiedersehen. Was ist denn das? To jsem já, Herr Oberleutnant. Kdo je to? Já. Vache? A to se neumíš hlásit? Já. Co pak jsi mě neviděl, že jdu, co? No, viděl. A co heslo? A proč mě nezastavíš, krucifix? Fronta u nosu, on má stráž a čeká, abych se mu já ohlásil první, co? Jaká pak ty jsi stráž, co ty uhlídáš? No, prosím, já... Co prosíš? Já co, nevím. Koho to prosíš? Co prosíš? Pána Boha prosíš? Ne. Tak se ohlás, jak se patří, nebo tě jednou vrazím. Herr Leutnant, melde georsamst! Já nic nevím. Co? Postavili mě sem na stráž a... Já tu upad. Jo, tak ty jsi upad. Ty jsi upad a ty nevíš, co hlídáš, co? Já... A tu pušku, ty držíš tu pušku jako financ. Tak už od ní máš fertik, člověče. Slyš. Ty prase, ty jsi chrápal, co? Ty jsi chrápal, celý jsi odbláta. Tohle z tebe, Rum, ty jsi ožralý. A mě jsi umazal, co? Ty jsi mě teď umazal. Ty svině, ty jsi mě umazal. Proč vidíš toho člověka? To je moje stráž, rozuměl jste? Pinavac! Já mu dovolil, aby si lehl! Co? Vy jste dovolil stráži, aby si lehla? No a kdo jste, že můžete dovolovat stráži, aby si lehla? A co vy mě budete překážet splnění mých povinností? Já jsem prosím táborový inspekční důstojník a ptám se vás, kdo jste, že si dovolujete mluvit, aniž jste byl tázán, co? Já toho pěšáka můžu dát na místě zastřelit, rozuměl jste? Sever se, jdi pryč. A na krok ode mě a postavte se do pozoru, prosím, když se mnou mluvíte, rozuměl jste? Sever se, jdi pryč. Kdo ho zbláznil se, co si to... Marš, nebo tě zastřelím jako psa. Schovejte mu, Gregore, schovejte, nebo... Co si to zbláznil se? Jděte, prosím vás, drahý doktore, jděte pryč. Já to s ním vyřídím sám. Řekni mu, ať okamžitě jde, nebo ho na místě zabiju, já ho zabiju. Doktore, prosím vás, doktore. Dobře. Myslíš si skutečně tenhle exaltovaný ptomec, že já jakožto táborový inspekční důstojník dovolím, aby mě ohrožoval? Doktore... Tak já bláze nejsem. Já mu ukážu... Já ho dám na místě zatknout! Prosím tě, schovej ten revolver. Zatknout se. Ty jsi tomu dal... Za tohle ti náš drahý nadporučík Puba Šlechtic a Gramer pěkně zavaří. Je opilý. A jestli tě udá, tak tě zatknou ještě dřív, než vyrazíš na Grabovic. Já nespal, pane kadet, prosím. Já sám ani nevím, jak se to stalo. Spí dál. Nic se neboj, dovolil jsem ti, aby si slehl. Dobrou noc. No. Potomhle mě spaní na dobro přešlo. To mi věřte, pane kadet. No, zapal si. Děkuju pěkně, pane kadet.
Odkud jsi? Z Vůčiaku. Kde pak to je? To je ve Varaždínský župě, pane Tadec, prosím pěkně, v okres Svetojánský, přesně řečeno v obec Svatá Jelžabeta. Mm-hmm. Kolik máš jiter? Dobrý podrávský země, pěkně prosím, mám 9 jiter, ale mám taky 3 jitra vinice, pane kadet, a 2 hřebce a kousek lesa, prosím. A děti máš? Jednoho jedinýho syna, prosím, mám. Toho zajmuli u Dobrý noci, už v 15. A píše, že se má dobře. Tam, co žije, jsou nahý Turkyně a pořádnej hic, všichni lidi tam chodějí nahý a sloužil u Hulánu. Jo, v Tolně. A já dělal v Americe 9 let. Na dole. Na dole? A kde? V Los Angeles. 2x jsem račte odpustit. Pochcel tu vodu mezi náma a Amerikou, pěkně prosím. Brácha taky makal za vodou. A když jsem poprvně jel přes vodu, tak mi řekli, když jsme odrazili, že uvidím divoký jeleny, jak plavou po vodě. Ale žádného takového jelena jsem neviděl. A prostal jsem 2 dny na lodi, abych je viděl. Ale bílý ptáky jsem viděl, amerikánský, když před nás dolítli. Jaké bílé ptáky? No, amerikánský bílý ptáky, pane kadet. Když loď přesně zřečeno jede od nás k Americe, tak přesně zřečeno letěj s ní do polovičky cesty naší ptácí, černý jako havraní. A když je loď v polovičce cesty, tak se před ní objeví bílý ptácí a podle vás toho se ví, že zrovna minula polovička cesty. To jsem viděl na vlastní oči. Ale v umorských jelenech nevím. A jak si na tom doma vystačíš s tím, co máš? No, nemít ty hřebce nešlo by to, pane kadet, prosím pěkně. Ale přesně řečeno mám jednoho fajnovýho oldenburského a tak mi za každou kobylu po přískoku platí po 80 krejcarech a i po forintu. Mm-hmm. No, to mně přijde tuze vhod. No, a žena má singrovku a vede se jí dobře a děkuju za bobtání, pane kadet. No. A jak dlouho jsi na frontě? Tohle to je 14. měsíc a tady u divize jsem už 3 měsíce. No, tady se mi vede dobře. Dobře? No. Tomuhle ty říkáš dobře? Co pak nevidíš, že držíš stráž pod oběšenou ženskou zatraceně? Zatraceně, jak je pak dobře? No, pane bože, tak se mi nevede jako panstvu na dvoře. Tam si pánové lebedě kouřej. Pijou fajnový víno. Srkají tu čekoládu v Jägerhausu. Pak mají ty auta mají. I teplý kamna. I vazelínou mazaný boty. No. Kuřata, jemoletky, menáž, separácuk, no všecko má, jo. Přesně nic řečeno, takovej blbec zas nejsem, jak si oni myslejí, pane kadet, pěkně prosím. No dobře, pane bože. Ale přesto se mi nevede tak jako u Havrilůvky, když jsme 4 dny leželi ve štelungu po kolena ve vodě. No tady, když člověka nějaká ta veš kousne, tak má čas jí chytit. Tím pádem říkám dobře. Máš pravdu. Vem si ještě cigaretu a postav se. Jo. Zase tamhle na stráž, když už nechceš spát. Rozkaz. Rozkaz, pane kadet. Rozkaz. Nechceš se napít na... No, vem si. No, je to holandský rum. Díky, Gregore. Náš divizní trén ustupuje. Stále jeden ústup za druhým. Vojenský tábor, který je odsouzen k smrti, nedělá nic jiného, než že se po blátivých cestách vleče z jednoho bojiště na druhé. Kde jsme nezabíjeli a nevraždili, v kterém kostele jsme nekrmili koně. A který národ nevraždil a nevěšel, který národ nekrmil koně po kostelích, to je naprosto bez souvislosti. To, že je bez souvislosti? Já věšel, já bral do zajetí, já drancoval, já loupil, já tu stojím dnes v noci pod šibenicí, já jsem
říkat a kdo jsem já jsem ty. A my jsme jenom malý díl toho chorvátského tábora, který se stěhuje z místa na místo světem už několik staletí, ať je to naše vůle nebo ne, můj milý. Osud nám předurčil, abychom se vlekli ve stopách chorvátských výbojů. Přivázaní jako psi na táborovém voze se staženým ocasem s řetězem kolem krku a olizovali teplou, mastnou lidskou krev. Blouzní však nemocné dítě. Jestli se dnes v noci cítíš vinen a krvavý, pak si byl vinen a krvavý už včera a předevčírem. A jestli si nebyl předevčírem, tak nejsi ani dnes v noci. Ne, ne, pro mě tohle vraždění začalo dnes v noci. Do dnešní noci jsem poslouchal řmění děl s takovým pohrdáním a připadalo mi tak pitomě, jako když se opilci v hospodě mlátí lavory a lahvemi a lampami. Opilí randál v hospodě. To bylo to všechno kolem mne do dnešní noci. Dnes v noci jsem pochopil, že není jiného východiska, než věšet nebo být oběšen. To se mi ujasnilo tady, pod touhle mrtvolou a mám strach, bojím se být oběšen. Co pak to nemůžeš pochopit? Nevíš, co mluvíš. Celá Evropa dnes stojí pod šibenicí. Zvečera to jsem si myslel, že je možno všechno vyřešit útěkem, ale to bylo zbabělé, štěnicovaté, abych použil tvých slov. A já se stydím být štěnice, ano. Stydím se zalézt do kterékoliv škvíry, ať už se jí říká materialismus nebo pachová tokáta. Porvaté. No tak, chlapče. No. Našich trénech ze všeho nejubožejší jsou koně. O kolik jsou ta zvířata ušlechtilejší než člověk? Na sebe máme ještě právo, ale kdo nám dal právo, abychom tahle smutná, nevinná stvoření vláčeli s sebou těmihle svými hloupými historiemi? Počkej. Stůj! Kdo tam? Odkud přicházíte? Z Egypta, pane hejtmane, pěkně, prosím. Z Egypta? Měl jsem v Karnovicích sklad s tabákem, ale včera mi vyhořel. Nepřejel si náhodou, pánové, dobrou kořálku, pěkně, prosím, nebo možná radši spíš perník, vařená vejce, salám. A co tu děláte? Kam jdete? Cestu ven hledám, pane majore, pěkně, prosím. Snad ji někde najdu. My už dávno hledáme Ausweg, hledáme cestu ven. Mám příbuzné v Holandsku, v Rotterdamu, pane majore. Však už se někam vystěhuju. Do Indie, na Ceylon, do Kalifornie. Dobro, noc přeji pánům. Poroučím se. Sedm tisíc let putuje takhle s kořálkou a vařenými vejci. A my tu pochcípáme jako psi na dešti v báně. Do Holandska jde z Egypta šťastný člověk. Podívej se, nemá smysl tady moknout. Jestli se doopravdy chceš vydat k tomu grabovětskému mlýnu, bylo by dobré, kdyby si předtím promluvil s Pubou. Je skutečně schopen provést tu největší lumpárnu. No tak seber se, pro boha. Drž nervy na úzdě, pojď.
Pojď. Ale ne, musíme najít Agramera a říct mu, aby nedělal hlouposti. Ale prosím tě, já tak... ze zásady přece... No ze zásady... dobrá, nemusíš dělat nic, dám tu věc do pořádku sám, jenom mi pro Boha formálně umožní, abych převzal iniciativu a zabránil mu, aby nepodal písemnou stížnost, tak pojď. Halt, Verda. Šestičlenná pohotovost oddílu brigádní stráže jako táborová patrola. Feldruf. Budapest Lozung? Bajonet. Halo, Vache. Byl tu pan kadet Chorvat? Byl, melde Gorsamst, herr Fenrich. A kdy odešel? Před chvílí. No, totiž to bylo asi tak před hodinou. A nevíš náhodou kam? To nevím, herr Fenrich. Odchod! Melde Gorsamst. Celé naše vedení války nezindustrializujeme od A do Z, celý tenhle podnik špatně skončí. Moderní válku je třeba vést moderně, nikoli v středověkými způsoby. Potvrdím a ani o slovo víc, každý další výklad mých slov není objektivní. Válku je nutno zmechanizovat však. Mechanizovaná válka, mašínenkrieg, se nedá vyhrát s polními kaplany. Všechno nabarvit na šedivo, co? To bylo také jednou heslo dne. Hloupost. V době anexní krize jsem si pořídil světle modrý plášť. U Jelínka v Prešpurku a pak se ukázalo, že barva není jak náleží, tak jsem si musel koupit ještě jeden kabát. Baron, dovolte mi, pane plukovníku. Dovol! Já, co jsem to vlastně chtěl říci. Ano, pěkně prosím vás, obyte šim. Kyrysnická brigáda Marguerite zachránila u Sedanu čest francouzského praporu a šla do steče v plátových pancířích a přilbách s červenými chochmi. Je-li člověk odhodlán obětovat svůj život pro vladaře, má-li v sobě smysl pro povinnost, pevný jako skála, může zemřít, aniž zalézá do zákopu jako štěnice. Tahle mimikrománie spolní šedí je vlastně demokratická štěniční teorie. Industrializace, pane plukovníku, amerikanizace, taylorizace, běžící pás, to jsou hesla dne. Válka je fabrika, důstojníci dnes nejsou nic jiného než zakrvácení předáci. A Schienenkrieg! Všechno ostatní je předválečná romantika, pane plukovníku. Pan plukovník de Malocchio má pravdu. Ve válce je mnohem důležitější morální profil jednotlivého válečníka než technická stránka. Velice správně, pane majore, velice správně. My jsme, pánové, jako Japonci, znamenitý armádní rozkaz Kurokiho před nočním útokem v bitvě u Liaoyanu 3. září 1904, pánové. Každý, ať si obleče čistou košili místo rubáše. Pánové, to je náš ideál. My všichni jsme si také oblikli rubáše. Jsme připraveni umřít. Kutálí se. S dovolením, pane nadporučíku, promiňte. S dovolením, prosím. Nechte to, monsieur Kapal. Tak jsem to polil. No, jinak to tak zůstane. Ten ubrus je pěkně červený. Ale dovolte, pane nadporučíku, dovolte, prosím. Merci, garçon.
že pár půr lasiter už brzy vyrazím. Jsem pouhý laik ve vojenských otázkách, ale přece jen si dovolím, pánové, jednu skromnou připomínku. No prosím, doktore. Moderní masová válka je nemyslitelná bez moderní medicíny. Pouze moderní medicína se svou dokonalou chirurgickou technikou je ten faktor, který umožňuje, aby se tyto milionové masy mohly tak rychle měnit v kádru. A tak to je blbost. Moderní medicína pozdvihla bojovou kapacitu moderních jednotek o 80%. To je nesmysl. Neskutečně. To je nesmysl, drahý doktore. Pánové, vypijme radši jednu skleničku ex. Co to tady, prosím vás, všichni dohromady navyprávíte? To už by se mohl taky přihlásit náš pan polní kaplán, že no nic ve zlém, Boltku, jako jedna další důležitá složka, kterou je třeba brát vážně, pane. Promiňte mi, drahý Valce, ale v tak přísně římskokatolické armádě, jako je naše... Pardon, dovolte mi důstojnosti, abych dokončil svou řeč. Prosím. 80% raněných se vrací ke kádru schopno boje. V staromodních válkách například, kde se rány dezinfikovaly ještě vřelým olejem, 30% raněných umíralo po lazaretech. Včera jsem například operoval jeden průstřel plic a pacient dnes ráno už kouřil. Kouř se valil otevřenou ranou pod lopatkou jako z cigaretové špičky. Dal jsem to vyfotografoval. Už jste domluvil, pane doktore? Tak tedy, pánové, co se týče oné poznámky nadporučíka Valtra, jenom tolik, pánové. Když letos na jaře útočná brigáda pana plukovníka Heinricha obsadila znovu Havrilůvku na Holý nůž, byl jsem s našimi vojáky a všichni jsme společně zpívali O Maria, rajský květek. Pánové, to byli nadlidé, drahý Valtře, nadlidé, přímo protchnutí božskou silou. No, tak jenom o jednotě prosím, drahý Boltku. Jestli je mi souzeno umřít, tak já si vyprošuju. Vyprošuju si, abys byl u toho. Všechno jenom nenechte nade mnou houkat velebníčka, pánové. Políte mě vínem, políte mě koňakem, jenom žádné rochetky a svěcený olej. Pěkně to si vyprošuju. Pánové, církev a smrt jsou svaté věci. To jsou poslední věci člověka, Valtř. Život nás všech visí na vlásku a člověk nikdy neví, co ho čeká. Svatá pravda, pane plukovníku. Ano, říkám ze zkušenosti. Už jsem toho mnoho zažil. A servus, Gábo. Baron hraje poker tady v salonu. Tak co je nového, co neseš? Banzai, Gábor, Ilien, hoď man fihat nať úr. Co je nového, pánové? Vlastně nic dobrého, pánové. Prosím poslušně. Grabověc je pod uzavírací palbou. V tomhle okamžiku probíhá steč na kótu 203. Cože? Nadporučík Jakovac. Padl? Rittmistr baron Lenbach je raněn do břicha. Kromě toho jsou silné ztráty mezi důstojníky u pěchoty. Marš kumpanie praporu myslivců je úplně zničena. No pochopíte, když jsou toho páni středoškolští učitelci, ten pitomec vles rovnou do uzavírací palby. Co, jak to? Nadporučík Jakovac, že padl? Kdy? Před půl hodinou, pánové. Noční útok začal v 11.45. Podrobnosti mi ještě nejsou známy. Mezi Cucilovem a kotou 203 u mlína byla prolomena třetí pozice praporu. Omluvte mě, pánové. Tak 20 a ještě 40. Tedy, pane plukovníku, vyhrál jsem dvě láve koňaku. Flagenbaum zautočil na Grabověc před půlnocí. Ano, prohrál jsem. Kdo by si byl pomyslel, že je ten generálský trotl tak pekelně pitomý?
A dobře mi tak, když sázím na takové figury. Už 2 měsíce dělá jednu pitomost za druhou. Kdybych by na to byl pomyslel, zrovna na Grabověc, svinský blbý idiot. V skutku škoda Jakovce. Byl to vynikající řadový důstojník. Jeho zákopu bylo vždycky tak čisto a uklizeno, že to byla úplná rozkoš se tam projít. Nikde jediný papír nebo plechovka od konzervy. Pánové, jednou u Toporovce za ruské bubnové palby opakoval si sám pro sebe cviky pro uvolnění kloubu. Vynikající. Dobrý. Solidní důstojník. Ano, byl to výborný voják. Jakovac. Je to zvláštní. Měl jsem nahoře na kotě 203 burše, jmenoval se Ignác Marčec. Házel žhavé uhlíky do vody a podle toho prorokoval lidem smrt. A ten Marčec nám prorokoval, mě a Jakovcovi, že se oba nedožijeme dušiček. Prosím. A za pár dní máme dušičky. Ale pane plukovníku... Hudba je tady! Hudba je tady! Bravo, chlapče! Kde prosím tě vězíš? Čekáme na tebe už hodinu. Byli jsme služebně zaneprázdněni, pane plukovníku. Kde je Agramer, pánové? Agramer? Jak to, že tady není Agramer? Agramer, pokud vím, odešel hledat tohohle našeho majstra. No. Ale... Baronka rozhodně chtěla, aby dnes večer přišel a zahrál jí, že... No, kde jste byli tak dlouho? Svému, chlapče, no, pojď sem, dukneme si, no. Dnes se zdržel docela dobře. Prozit! Prozit! Od čeho je to tady všecko? Krvavé. Tabaky, to není krev, maestro, to je prostě rozlité červené víno, Forgon, rozumíš, tak na tvoje zdraví. Víš, sundej si kabát, musíš nám teď něco hezkého zahrát, něco veselého, opravit muzik, čekáme na tebe, hleď na nic nemyslit, co je tobě do toho, prozit, víno, ženy, hudba. Tak kde pak je náš mladý maestro? Tady je. No to je od něho hezké a milé, že přišel, to mě velice těší. Dobrý večer, maestro. Dobrý večer, hrabě. Kde jste byl? Proč jste nepřišel? Už dvakrát jsme pro vás posílali. Čekáme na vás už přes hodinu. Byl jsem služebně zaneprázdněn, paní baronko, nemohl jsem přijít... Zvala jsem vás, maestro, vzkázala jsem vám, abyste přišel, abyste se objevil, psala jsem vám a vy nikde. Mám pro vás totiž radostnou zprávu. Jeho excelence byla tak laskavá, že vás uvolnila ze služby. Máte výbornou příležitost doprovodit mě do Vídně. No, co tomu říkáte? Vyjeli bychom hned po večeři. Děkuji, paní baronko, ale nemohu, nejsem v kondici, promiňte. Ale... To přece nezávisí na vaší vůli, to je vlastně něco jako rozkaz, maestro. A nemá smysl o tom debatovat, jste nervózní. A vůbec jak to vypadáte, kudy jste to chodil pro živého boha, vždyť jste celý zablácený. A můj milý bože, dokonce zakrvácený. Ano, paní baronko, jsem zakrvácený. Právě jsem oběsil tu starou ženu, která vás poplivala. Tak tyhle historky o válečných hrůzách mě naprosto nezajímají. Spíše mě na nejvíc znervozňují. Mám k vám docela jinou prosbu, milý maestro. Nezahrál byste nám raději něco? No pojďte tam k nám naproti. Máme tam malinovou zmrzlinu, ananas, občerstvíte se trochu. No pojďte. Vidíte, hrabě, to Rachmaninovo nocturno předevčírem to zahrál prostě skvěle. Skvěle? Víte, ten... Měkký a přesto zcela mužný úhos, který máte, to je něco opravdu jedinečného. Tak pojďte. Pojďte, prosím. Promiňte, baronko. Jste velmi laskavá. Je mi nesmírně líto, ale já nemůžu hrát. Nemůžu. Jsem tak, jak bych to řekl, jedním slovem, já nemůžu.
Prosím? Prosím, to je zřejmě jen přechodná nervová indispozice, že? Chápu, velice lituji, to jsou běžné manýry umělců. Věřila jsem, že vy jste se těchto věcí už dávno zbavil, ale přesto doufám, že neodmítnete mou prosbu. Uklidněte se trochu, ano? A potom přijdete, že? Naschledanou. Stále ještě doufáme, ano? Tak tedy naschledanou. Jestliže máte migrénu, maestro, mám báječný prostředek proti nervovým potížím. Děkuji, hrabě. Naschledanou, maestro. No to tedy dovol takhle se chovat k dámě a ještě k tomu k manželce svého velitele, bistu Frikt. Co je ti, zbláznil se úplně? Je tu Jesenský. Byl u Kranenštěka. Tak, Jesenský, jak je? Venku, pánové, tma, déšť, jak na divokém západě jsem mokrý jako myš. Tedy, abychom mluvili vážně, pánové, věci se mají takto. Hlavní směr průlomu je Grabověc, kota 203 mlín, to bylo ostatně známo už od včerejška od rána, že? Na tom jsem taky vyhrál ty dvě lahve koňaku. A pánové, pak je tu dál taky ten fakt, že 9. maďarská honvecká brigáda Hohenturm, která včera v poledne opustila pozice u Tarnovice Lešné, je úplně rozdrcená. Tedy pěkně prosím, pane plukovníku, potřebuje moderní válka taylorizaci? Samozřejmě. Zkrátka dobře, ještě tohle, pánové. Zdá se, že Kranenštek všecko, co měl, už poledne vrazil na Tarnovicu Lešnou a v tom je právě ten pech. Flagenbaum neútočí přes Tarnovicu, ale přes Grabovětský most. A jak je venku? Náramně veselo. Viděl jsem Hohenturmův světlometný oddíl, jak v 11 hodin dopoledne procválal skrz Rosulnu a s naplno rozsvícenými světly. Ale to už je opravdová panika. Jeho excelence polní podmaršálek vám nařizuje? Kadete Chorvate? Ano. Abyste přišel do salonu a něco zahrál. Prosím, okamžitě vstaňte. A přestaňte s těmi komediemi, ano? Prosím, pane barone. Nemíním, pánové, vyslovovat pesimistické prognózy. Já jsem nikdy nebyl pesimista, že? Ale tam v Grabovětském lese já nevím, jestli strach mého koně přešel na mě. Poznal jsem podle potu koně pod svýma nohama, že je zle. Koně jsou daleko zrací. Ještě tady, pod duby Horověckého parku, mu tlouklo srdce jako dělo. Ten mládenec ale hezky hraje, skutečně talentovaný mládenec. Pro boha, co je mu? Co to najednou dělá? Co to hraje? Asi se namazal. Co je vám? Co to má znamenat? Bylo by nejlépe, kdybyste přestal, pane kadete. Dost, prosím, už je toho dost. Děkuji pěkně. Neslyšíte, že máte přestat? Přestaňte, prosím. Nechci. Neslyšel jste, že pan polní podmaršálek si přeje, abyste přestal? Nechci. Přestaňte. Přinutili jste mě, abych hrál zakrvácený a já teď hraji zakrvácený a nechci přestat. Nechci. Ten Chorvat je ale trotl. Styďte se, co pak je tohle chování hodné umělce. Odejděte, prosím. Konečně. A už mu vylili perka. Vidíte jí? Tady se ještě přetváří. Co je mu? Kurvíte. Ale ještě je pán. Chorvate. A ten vám chlapče. Dneska v noci všecky pobije. Co je vám, kadete? Ani jednomu z vás nezůstane hlava na rameno. Kadete, Chorvate? Ani kámen na kameni. Chorvate? Ani vám, ani vašim dětem, ani dětem vaším.
dětí. Hospodin vás ničí tady na tomhle místě. Bestie. No co je? Co na mě tak křivíte? Je snad tohle jediná žena, kterou jste oběsili? I mě jste oběsili spolu s ní? Věšíte lidi jako psi? Tady není žádná politická schůze. To je skandál. Pánové, jak dlouho ještě budeme snášet tenhle politický teror? Ať ztráce čas, pánové, to je přece jasná velezrádná provokace. Všechny tyhle rebely je nutno postřílet jako psi. Pánové, co se děje? Co se děje? Skandál, milý Agramere, skandál. Tady pan kadet Chorvát vyvolal skandál. Co? Ten kluk se úplně zbláznil. Dnes v noci mě chtěl zastřelit. Cože? Ano, vytáhl na mě, na táborového inspekčního důstojníka, revolver, pánové. A byl by vystřelil, kdyby ho nebyl zadržel tady nadporučík Gregor. Doktore. Nařídil jsem, aby ho zatkli. Ten mě udivuje, že není zatčen. Ano, ale proč? Proč? Přistihl jsem jeho stráž, jak spí. Pánové, našel jsem jeho stráž, jak spí. Tady nadporučík Gregor je svědek. Doktore, s takovými rebeli je nutno udělat krátký proces. Ale doktore, prosím vás, milý doktore. Doktore, milý doktore. Kdybyste ho vy nebyl skrotil, kdybyste se vy nebyl doktore, postavil mezi nás, tak... To není pravda. Rozrušil se, poněvadž jste spoličkovali jeho člověka. Ne, prosím, pánové, ne. Provokoval mě celý večer. Už dlouho mě systematicky provokuje. Vytáhl na mě... Na mě, prosím, na táborového inspekčního důstojníka revolver a já ho dal zatknout. Ano, ten člověk je zatčen. Buďme přece lidi, pánové, buďme... Lidi, povinnost je povinnost. Ale pánové, prosím vás, to je v každém případě nedorozumění. Pánové, Gotteswillen, kadet Chorvat byl poprvé pod šibení. Co? Byl to u něho nervový otřes, po celou dobu jsem byl přítomen. To všecko bylo v nervoze, pánové. Nervoze, co? Nesmysl, pánové! Bylo to opravdové vyhrožování revolverem. Já jsem uvedl všechno písemně. My tady nejsme žádní advokáti, abychom se tím párali. Ruce vzhůru, Chorvate, nebo vás zastřelím jako psa. Já bohužel nejsem rebel, Valtře. Já nejsem rebel, já jsem vrah. Ale zabil jsem na váš příkaz. Stydím se jen za to, že jsem neměl sílu vám říct si nechci. Cože? Pánové, před třemi minutami padl Grabověcký opěrný bod. Cože? Rusové ho zajistečí. Tarnovice hoří, pánové. Stahujeme se zpět do Havrinovky. Byl vydán rozkaz proti útoku. Gotteswillen! Gotteswillen! Ruce vzhůru, Chorvate. Střílím! A! Valtře! Chorvate! Pomoc, zteklí psi! Rebelové, postřílet! Francická bagáž, léča! Dušiček se nedožije. Pusťte! Zadržte nadporučíka Gregora! Gregor zastřelil Valtra, zadržte ho! Chyťte ho! Vyvařit nástroje, Laušrit! Co je, baronce? Lehký zásah do stehna. Kadet Chorvat. Kaput, zásah do hlavy. Co je s Valtrem? Zásah do hlavy, pane barone. To jsem viděl. Valtra zastřelil ten chorvátský advokát, jak se jenom sakra jmenuje, ten Gregor. Od jak živa mi byl podezřelý. Velezrádná pakáž, tihle Chorváti, pojďte. Pojďte. Co bylo tomu muzikantovi? Ale prej se zbláznil. Gregor zmizel. A chudák starej de Malokio, dušiček se nedožil. Rychle valit, okamžitě vyrážíme do Havrinovky. Rychčuk, Grabověc padl, co čumíte jako krávy. Marš, i nás to je sem pohové. Skončila hra Miroslava Krleži v Táboře. Přeložila Irina Venigová.
Pro rozhlas upravili Josef Hlavnička a Josef Henke. Hudbu složil František Kovaříček. Osoby a obsazení. Kadet Chorvat Jaroslav Kepka, nadporučík doktor Gregor Josef Červinka, nadporučík Walter Martin Růžek, nadporučík doktor Agramer Ilja Racek, pěšák Podravec Soběslav Sejk, baronka Irena Kačírková, plukovník Dema Lókio, zasloužilý umělec Eduard Kohout, kapitán Lukač Josef Bláha, praporčík Alfred Strejček, Romanovičová Ruščuková Světla Amortová, polní podmaršálek von Hanenkamp Karel Beníško, major Hochnec Vladimír Leraus. Dále účinkovali Petr Haničinec, Stanislav Remunda, Josef Patočka, Oldřich Musil, Viktor Očásek, Miloš Rozhoň, Josef Velda, Jiří Hurta a další. Zvuk Libuše Strnadová, záznam a střih Alena Baladránová. Asistentka režie Miroslava Hajská. Režie Josef Henke. Děkujeme za přízeň. Sledujte nás na Facebooku Motyl rozhlasové hry.